K zeměkouli se údajně blíží obří asteroid, který má už za 3 měsíce zničit život na Zemi. Poplach spustili konspirační teoretici, kteří na internetu sdíleli informaci o blížícím se Armagedonu. Vědci z americké NASA ale uklidňují, žádný větší objekt do Země podle nich nenarazí minimálně několik set let. Zánik civilizace, zkáza modré planety. Obří asteroid se srazí se Zemí mezi 22. a 28. zářím. Konspirační teoretik, který zprávu začal šířit, dostal údajně vzkaz od Boha. Asteroid má podle něj dopadnout do Atlantického oceánu nedaleko Portorika. Vyvolá silné zemětřesení a 300-metrovou vlnu tsunami. Ta zcela zničí východní pobřeží Spojených států, Mexiko a střední i jižní Ameriku. Podle vědců se ale nemáme čeho bát. NASA neví o žádném asteroidu nebo kometě, která by mířila k Zemi, takže pravděpodobnost srážky je velmi malá. Na katastrofické scénáře už se lidstvo připravovalo několikrát. Panika se ve velkém šířila před 21. prosincem 2012, kdy končil majský kalendář a podle mnohých měl skončit také život na Zemi. Vědci z NASA se už teď připravují na vesmírnou misi za miliardy dolarů. Chtějí mimo jiné vyzkoušet technologie, které by v budoucnu mohly Zemi zachránit před zánikem. Po roce 2020 plánují odklonit dráhu asteroidu směrem k Měsíci. Pak se na něj mají vydat astronauti, kteří na Zem přinesou vzorky z jeho povrchu. Emma Klementová, Televize Nova.